jeho výroku na adresu Kejna Velasqueze, kde říkal, že by ho porazil bez problémů, a to i podle pravidel. Kdo to říkal? Tyson Fury, jo. A říkal, že MMA je pro lidi, co neumí boxovat. Rozhodně. Takže jsme si zrovna našli toho, komu fandíme. Já určitě. No a velmi překvapivě nejúspěšnějším týmem stává tým Ruska. Chlapci už nám nastupují s těmi pásy. A ještě když se bavíme o Tysonu Furym, tak mám pocit, že Dana White na to reagoval hodně pobouřeně a přímo mu i nabízel. Říkal mu přijít do UFC, Velasquez tě rozseká. Velasquez tehdy šampion, tady se tomu vyjádřil, že s ním klidně zápasí, ale či nejdřív prošlapat cestičku na vrchol jako ostatní. Ale asi už tehdy bylo všem jasné, že k tomu zápasu těžko dojde, respektive Fury musel být úplný blázen, aby na to přistoupil. Někde je moudřejší zůstat u toho treštolku. Rozhodně. Dnes mimochodem... A tady probíhá další a další dekorování. Není to znovu žádné velké překvapení. Druhé místo Kazachstán a třetí Azerbajdžán. Jinak, abychom vás naladili, tak dnes jsou opravdu spousta zajímavých věcí, protože program, kromě tedy Klitschko versus Fury, a je tady třeba říct, že na tomto turnaji boxuje také Jan Holec. A to je obrovský úspěch. Boxuje asi 3 zápasy od konce. S domácím tedy hodně nepříjemným borcem, budeme mu držet palce. Ale Jan Holec už jednou v Anglii hodně překvapil. Nicméně vraťme se zpátky k MMA a dnes v Krakově v aréně pro 17 000 fanoušků můžete díky zakoupenému pay-per-view sledovat velmi očekávaný turnaj KSV, neboli konfrontace a štuk války, jak říkají Poláci. Tady ještě jednou 3 vítězné týmy, pěkně takto z nadhledu. No a víme, že Attila Vek zápasil o titul ve váze do 93 kg, nepovedlo se to. Dnes je vypsán zápas o titul velmi očekávaný Michal Materla a Mamed Khalidov. Jestli se nepletu, váha 4,80. Je to tak? Koho favorizuješ? A pozor, tak teď i na Ruska. No a my pokračujeme v našem gala večeru dál, protože před námi ještě výborné 3 fighty. Ale ještě předtím, než je odstartujeme... Jsem zvědav, jak rychle se bude vyprázdňovat ring. Video. WMMAA presents the Third World Amateur MMA
Championship. The best young fighters from all over the world will meet in the Czech Republic. November 26th through 29th, Prague, the Czech Republic. Watch these hot fights on M1Global.tv. Poprosil jsem Marco Broesena, aby pokusil se vyprázdnit ring. Hodil jsem na ně velmi nepříjemnou povinnost. Aby se pokusil ukončit veškeré ty společné fotografie, je mi jasné.